Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu našeho politického pořadu podcastu Chuť moci. A dnes s námi postěla nás návštěvou bývalá ministrině práce sociálních věcí Jana Maláčová. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Já děkuji, že jste přišla. Máme si co říct, totiž protože v sociálně-ekonomické oblasti se toho děje hodně. Ještě ale než s tím začneme, tak vám nejdřív položím otázky, na které všichni tady odpovídají. E, řekněte mi, jak moc? Vy jste zažila v zestupy pár, vy jste byla ministrní, pak jste byla nezaměstnaná a teď jste analytička odboru, takže e, respektive Českomodavské komory odborových svazů. Řekněte mi, jak moc? Tak nezlá jsem nikdy nebyla, ale pokud se ptáte, jak hodná politická moc, každý to vnímá jinak. Já jsem vždycky ten úřad, který mi byl svěřen na dobu určitou, tak jak to v demokratických zemích bývá, vnímala jako nástroj pro to, jak pomoci lidem a prosadit to, co považuji za správné. A když se to podařilo, podařilo se to opravdu hodněkrát, neštěstí, bylo toho dost, co se nám podařilo prosadit za těch tři a půl roku. Nebylo to jenom o mně, bylo to i o týmu kolegů. Tak ten pocit je pak strašně opojný. Když máte pocit, že pomáháte lidem, lidé vám to říkají, tak ten pocit je pak velmi opojný. Protože ještě jednou zapakuju, že pro mě to bylo jenom nástroj, k tomu, abych dělala to, co považuji za správné a pomáhala lidem. No a proč jsi se na politickou dráhu? Vy jste se na ní dala v mladém věku? Já jsem se na ní nedala. Já jsem se stala ministrní práce sociálních věcí. V sociální demokracii se tomu říkala chyba v Metrixu. A uh, to byla souhra několika uh, vlastně řetízec, několika náhod. Uh, začalo to tím, že prostě uh, odstoupil uh, Petr Krčál, uh, tenkrát po poměrně krátké době uh, svého ministrování a uh, několik lidí, kteří uh, byli považováni za jeho přirozeného následovníka v sociální demokracii se odmítl, nebo odmítli tu výzvu nepřijmout. A pak se hledal někdo, kdo zná ten resort. Já jsem v té době a, tam byla a, ve funkci ředitelky odboru. Měla jsem na starosti agendu, která byla naprosto prohřizová rodinnou politiku, politiku stánotí. Zároveň jsem byla sociální demokratka a, velmi aktivní, ale na té odborné úrovni. A, to byly všechno důvody, proč jsem dostala nabídku. Já, když jsem tenkrát, už jsem to popisovala v několika rozhovorech, když jsem do lidového domu jela za tenkrát předsedou Honzo Homáčkem, tak jsem jela odmítnout slušně. A v ten moment, kdy ale pak to bylo vyřknuté, tak jsem se rozhodla, že takové příležitosti se často nestávají. Později mi pár lidí ve sněmovně vysvětlovalo, za pár let, že jsou lidé, kteří prostě uh, obětují celou svou politickou kariéru, aby se stali ministrem. A já jsem se rozhodla, že toho využiju, že tu šanci mám a zkusím uh, opravdu dělat to, co považuji za správné a uh, měnit ty věci tak, jak uh, bych chtěla, aby byly. Takže řečeno strana zavolala, že jste vyhověla. A já jsem neodolala. Hmm, to je ta lákost možná. Uh, nebudu, je nějaká hranice kdybyste toho nechala, když jste řekla tak dost, bude ze mě občanka Jana Maláčová jedna z 11 milionů, nebudu se vyjadřovat už k ničemu, kašlu na to. to. je strašně asi individuální. Ne, uh, vy, já jsem na vás. Asi jsou to um, zdravotní důvody. Um, jako politika člověku bere strašně moc věcí, ono se to moc nemluví, uh, soukromí. A pak taky, uh, jako co já jsem hodně prožívala um, v, těch, v té náročné době, Čím jsme zažili COVID a tak dále, tak je to i ten, vlastně, co v politice strašně chybí, když jste v exekutivní funkci, tak je ten klid. Jako, že domů a máte hotovo, aspoň na den, na dva, na víkend. To prostě nezažíváte skoro nikdy, téměř nikdy. A to si myslím, že může pak se člověku po nějaké době vymknout z rukou. No, vás to třeba skončilo rozvodem? Um, taky, ano. Stálo to vůbec za to? Takže vlastně doporučila byste politickou dráhu svému dítěti Gustovi? Uh, tak, uh, jak se říká, um, já bych to jako úplně nemíchala uh, ty soukromé věci s tou prací, protože uh, kdyby uh, to manželství mělo být, tak uh, přeci ta politická kariéra uh, ho nezničí. Ale uh, jestli bych to dítěti doporučila, Um, já si myslím, že se o tom zase je to špatně jako nebo jinak položená otázka, než je ta podstata uh, té problematiky uh, politika, jestli se má dělat pořádně a, a má se dělat skutečně jako, uh, jako kvůli své podstatě, že chcete něco měnit tak uh, ta životnost toho dobrého politika je 5-10 let max, jedno-dvě období to znamená, že pokud člověk chce dělat politiku, tak uh, uh, musí s tímhle dopředu počítat. A podle mě by měl mít něco za sebou a měl by uh, mít také pak uh, plán, co dělat poté, až uh, v té politice skončí. Máme celou řadu politiků, kteří prostě uh, jsou um, v té politice strašně dlouho a nemyslím si, že to je jako prospěchové věci. Takže pokud to bude chtít dělat, tak já ho podpořím. Um, on velmi dobře uh, se vnímá ty pro a proti vyrostl v tom. Um, já bych mu nic nerozmouvala, Já se vždycky snažím své dítě podporovat úplně ve všem a myslím si, že bude stejně tvrdohlavý a urputný, jako jsem já. Takže to má po mně, um, ale uh, musí být připraven na to, že ten časový úsek je strašně omezený. No tak vy jste si třeba vysloužila uh, přízvisko, že vám říkali Venezuela. To mám komentovat? nebo? No, mě by zajímalo, víte, jak jste se cítila jako politicky můžete také říct, ale jako osobně, jako jak člověku se takhle s tím, že myslíte si, že to bylo případné, nebo co jsi si v tu chvíli pomyslela, jakože vlastně na všechno, co jste řekla, jste se dozvěděla, že jste v Venezuela jednu dobu. Tak to má dvě konotace. Za prvé, když má člověk vlastní přezdívku, tak to znamená, že má to nějaký dopad s těma věcma, protože když je člověk nevýznamný, tak asi nedostane vlastní přezdívku a nemluví s o něm. A um, to byla do určité míry uh, svým způsobem, že ono to přišlo velmi rychle, po té, co jsem nastoupila do úřadu. A já si pamatuju, že když jsem se stala ministriní, když jsem byla jmenována, tak... Uh... Ty články, ty headliny byly tenkrát šedá myš v malé, nevýznamné sociální demokracii, která nic neprosedí. Najednou po několika týdnech, a ještě jsem nastupovala na konci léta, že jo, nebo těsně před vládníma prázdninama, takže a najednou prostě po pár týdnech přišla ta přezdívka, takže jsem si říkala wow, to šlo rychle. Um, už máme vlastní přezdívku. A ta druhá věc byla... Um, že to vlastně jako krásně uh, ukazovalo, o čem ta česká politická scéna je, když se jako pomáhá lidem a uh, procesuje se ta západoevropská uh, sociální politika tak je to okamžitě bráno jako ad absurdum komunismus, rozdávání a tak dále. Přitom já jsem teď, nedávno byla, já jsem teď byla nedávno na služební cestě v Německu a tam jsem kolegům ze sociální demokracie vysvětlovala, jak, jak, to teď v Česku vypadá. A oni se taky ptali na Venezuelu, říkali to, co tam jako dělala za sociální politiku. já jsem říkala, já jsem dělala jako velmi uměrněnou německou až středovou uh, sociálně demokratickou sociální politiku. Ale v Česku, uh, protože se jako mále, málo akcentuje dlouhodobě uh, tematika důchodů, mest, uh, pracovních podmínek, um, podpora rodin, ale podpora i handicapovaných nebo sociálních služeb, tak to okamžitě bylo uh, bráno uh, za něco, co prostě jako je, je hodně vlevo, což, což, což je prostě pro východu evropské uh, v země uh, jako do určité míry uh, typické, uh, se díváte, co se děje v Polsku, v Maďarsku, na Slovensku, tak já to jako chápu. My jdeme ode zdi ke zdi, že jo, to je jako... V angličkování se tomu říká. Um, ano, ano, ale... Um, um, je to prostě odvádění od podstaty problémů, protože uh, neexistují jenom černobílé uh, věci. Jo, neexistuje buď jako velmi tvrdá neoliberální politika, kterou provozuje tahle vláda mimochodem, anebo, uh, nebo prostě uh, jako velké rozdávání. Jako ta čísla mluví úplně jasně proti. Jako my jsme ve výdajích, ať už na důchodový systém nebo na vůbec jako sociální dávky nebo sociální podporu, podprůměrní. Jo, dokonce i v OECD, nebavíme se ani o EU, protože OECD tam jsou i chučí země, takže jako to neodpovídá pravdě. A Brala jsem to do určité míry, myslím si, že jsem se k tomu i kdysi vyjářila v nějakém, v nějakém dalším, jiném pořadu. Jsem to do určité míry brala jako vyznamenání, že jsem relevantní a že asi cílím tam, kde to má být. A Myslím si, že lidi, jako nedávno jsem viděla nějaká čísla, nějaké výzkum veřejného mění, tak mě vnímali jako člověka, který pomáhá lidem, jako člověka, který bojuje za lidi. Takže jako, to pro mě bylo hlavní. Jakože teda radši víc za Venezuelu, než za někoho, kdo nedělá pro lidi, takhle to myslíte? Takže Maria, jako mě úplně jedno, co si o mě myslí nějaký pravicový eh, politici nebo pravicový voliči, kteří by mě v životě nevolili. Jako sociálně demokratická politika se přece nedělá pro pravicového eh, člověka. A jestliže pravičáka jako štvete nebo provokujete, tak je to jedině správně. Jako u nás se furt jako lidi bojí jít do konfliktů, nebo bojí se prostě, uh, že nikomu se to nebude líbit, uh, pane Bože, je to je to jedno. Jako, levicová politika, ta stará dobrá, sociálně demokratická politika, uh, míří na úplně jinou skupinu. No protože těžko bylo tenkrát až na pár zásných výjimek najít nějaké médium které by si na tu Venezuelu a na těžkou kritiku vaší, vaší dlení rozdávačné politiky uh, se na to netočila. Jako. Takže uh, myslíte si, čím to je? Jako? Co si tak v tu chvíli pomyslela o tom, že nemají argumenty, anebo že to není pískání roviny, nebo je to nám pak pískání roviny? Jste že jste se cítila vyznamenána částečně? To není pravda. Která média to tak všechno měla? No tak já si pamatuju, že to jela všechna hlavní liberální Která? média. Která? Nevím. Mladá frontá novinky jsem viděl, i rozhlas, česká televize. Mladou frontu jsem říkal. Mm -hmm. jo, a to říká jako, tak každý si pamatujeme tu dobu, ale nebudeme ztrácet čas. Málo kdo se vás zastal v té době. Mm -hmm. A přesto jsem patřila k nejoblíbenějším politikům. Já jsem byla, no, tak ale když, proč? Jsem, když jsem končila v září 2021, no. těsně před volbama, tak jsem byla druhá nejoblíbenější ústavní činitelka. Ústavní činitelka. Tuším, že na prvním místě byl Aram Vojtěch, který nikam nekandidoval. Byl tam tenkrát předseda ústavního soudu, který nikam nekandidoval. A já jsem byla. měli tu sdílenou příčku a já jsem byla na druhém místě. Takže jestliže proti mě byla liberální média, vlastně na sám se to vyjmenoval, vlastně na uh, víme kým, tak uh, ještě jednou, tak jsem asi jako mířila k podstatě věci. Tečka. Já nevím, vlastně na kým, no tak i ta veřejnoprávní to celkem do vás jela, ne tu Venezuelu. Tak pokud veřejnoprávní média říkají, uh, že jakýkoliv výdaj v sociální politice je problém, tak uh, já si myslím, že problém mají veřejnoprávní média. Uh, Zvlášť, když argumentují tím, že máme patřit na západ. Protože já jsem na tom západě poměrně dlouho žila, většinu svého života. A, a tam je sociální politika vždycky výdajem. Samozřejmě máme příjmy ze sociálního pojištění, ale to je zdanění práce. Ale dělat sociální politiku, která vám a, má pomáhat zvyšovat životní kvalitu obyvatel, zvláště v takové krizi, jako byla covidová krize, a zvláště v zemi, kde jsou mzdy o třetinu nižší, než odpovídá výkonu ekonomiky. Zvláště v zemi, kde nám 30 let říkají, že se máme ještě víc snažit a pak možná bude dobře, tak já nevím, tak možná si ti lidé myslí něco jiného, ale já jsem dělala velmi umírněnou sociálně demokratickou politiku, tak jaký znám z Německa, jaký znám z Velké Británie, jaký znám z Belgie, kde jsem taky žila. A myslím si, že vlastně lidi na tu dobu i přes ty krize, které jsme zažívali, tak vzpomínají v dobrém, protože. Životní úroveň rostla. A to všem. Všem pracujícím, důchodcům i, i, i těm handicapovaným. Takže uh, za mě fajn. A pokud to bylo na úkor toho, že mě sem tam někdo kritizuje, tak je to, dokážu s tím žít. Uh, myslím si, že uh, kritika je strašně dobrá věc, protože na ní rostete. Já jsem si vždycky na tu kritiku podívala, říkala jsem si, OK, je tam nějaká podstata, je tam nějaká báze, je uh, něco, co si můžu vzít k srdci, nebo je to jenom útok. Je to snaha od odvedení problém, jako pozornosti od problému. Někdy to bylo opravdu opodstatněné, někdy to bylo prostě, takže jsem se pak rozhodla třeba i na nějaký kompromis. Někdy to ale prostě bylo opravdu jenom útočení a snaha o zastavení celé té věci. Takhle to člověk musí brát. Ale jako politik to má v popisu práce. A pokud, pokud levicového politika všichni chválí, tak to není dobře. Jakože když říkal Václav Klaus, že lyžovat je pravicové a snowboard je levicový, tak to myslím bylo. Takže jako když je vše každý chválen, tak je pravicový a nechválen je správně levicový. Jo? Takhle bych to asi ne, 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 takhle jich to negeneralizovala. Pokud levicový politik nezvyšuje životní úroveň, zvlášť na ministerstvu práce a sociálních věcí, teď se to ukazuje, jak je to těžké ministerstvo. Uh, tak, uh, tak to prostě nemůže mít jednoduché. Protože to má po své největší rozpočtová ka kapitola. V podstatě neustále uh, potřebujete na něco peníze. A jedno, jak jste úspěšný, mně se to skutečně dařilo jak na běžícím pásu, tak stále jsou prostě skupiny obyvatelstva, které uh, jsou pod, nebo rozpočtové kapitoly v rámci, té 313, v rámci té rozpočtové kapitoly MPSV, které jsou podfinancované, protože ta sociální politika, zejména z těch pravicových vlád, vždycky jde do obrovského dluhu. A když se podíváme, že se tady střídáme zhruba po osmi letech, pravo-levo, teď je to trošku jinak, to všichni víme, tak prostě ten dluh, který vznikl za těch vlád premiéra Topolánka, premiéra Nečase, tak se prostě nedaří jakoby, dřív než za osm let dostat do, do nějaké aspoň neutrální úrovně. A to stojí spoustu peněz. Sociální politika sama o sobě je strašně drahá a když vznikne vnitřní dluh a vy to pak doháníte, tak se vám prostě stane a, a skutečně to jsou uh, ještě jednou důchory. Největší zátěž státního rozpočtu. Ještě navíc, když je uh, financován uh, náš důchodový systém jenom ze zdanění práce. Um, mně se říkalo Venezuela i kvůli tomu, že jsem chtěla, aby rostly mzdy což jako státní rozpočet nestojí peníze. To jsou výdaje na platy, to je trošku jiná věc. Naopak mzdy, když rostou mzdy, tak to pomáhá státnímu rozpočtu v pozitivní stránce. Sociální služby, protože společnost stárne, tak potřebujeme víc peněz. Ty lidi, kteří pracují v oblasti péče, tak jsou mizerně zaplacení. Jako za nás to konečně rostlo. O třetinu se to podařilo navýšit. Ale i příspěvek na péči jsem po dlouhé době konečně ve velkém stylu valorizovala. Rodičovskou, náhradní výživ ne. My jsme digitalizovali, já jsem zavedla elektronickou neschopenku. Přišel COVID, to stálo obrovské peníze, od antiviru, podpory firem až přes ošetřovné, protože byly zavřené školy. Takže skutečně jako je to velmi drahá věc a lidem se pomohlo, nikdo nezůstal bez pomoci. Myslím si, že to bylo i ku prospěchu národního hospodářství. Jestli z toho zbyla nějaká přezdívka, no tak ať. Tak. A to je dobře, že si stojíte za svým, jenom teda říkáte, bráste, nejulíbenější, lidem se dařilo lépe. Druhá nejulíbenější, no. Druhá nejulíbenější, děkuji. To je dobře, že se na sebe posloucháte. Já vás taky poslouchám, ale k čemu mířím? Uh, tak druhá nejoblíbenější. Dařilo se za té vlády a stejně sociální demokracie. Nejstarší politická strana pod vedením jak jste říkala Honzi Hamáčka, vy jste tam byla také v tu, v tu dobu, skončila mimo sněmovnu. Vy jste říkala, že jste praktikovali tu starou, dobrou sociálně demokratickou sociální politiku západního střihu, Tak co s tím, aby ČSZD, a jste ještě ze stranou v kontaktu, jeden bod, protože teďka vlastně děláte v ČMKOS, ale jste ze stranou v kontaktu, aby se ta levicová politika jako vrátila zpátky ve smyslu, aby nejstarší politická strana uh, se vrátila, kde byla. Takže kde jste podle vás udělali, nebo možná jiní udělali, třeba se necítíte vina, to nám řekněte, chybu? Zdali si nějaké poučení, nebo vy si berete poučení z krizového vývoje, jak se říkalo, v normalizaci? A jak dál teda, aby se to zase vrátilo zpátky? aby, proč by měli lidi volit zase ČSSD, takže jak teda, čím se stala chyba, jaké je poučení a jak znovu? Chyb se stalo spousta, to tak to vidíme i na současné vládě, jako když máte odpovědnost a činíte rozhodnutí, tak se ty chyby dějou, to je, to je přirozené. Uh, samozřejmě i já jsem udělala spoustu chyb. Uh, samozřejmě se cítím uh, také odpovědná uh, za ten volební výsledek. Uh, já jsem byla řadová místo předsedkyně, sociální nebo tenkrát ČSSD, dneska sociální demokracie. Um, <hým> vzala jsem si taky na starosti Prahu, která byla náš nejproblematičtější region. Já vím, že když jsem přebírala tu kandidátku v červnu 2021, tak jsme měli v Praze 1,3 pak jsme nakonec to vytáhli na čtyři. Takže, ale nebylo to 5%, logicky nebylo. Hmm, ale těch chyb se stalo strašně moc. Prostě sociální demokracie je dlouhodobě uh, v krizi. Uh, víte, že ten největší pokles volebního výsledku byl v roce 2017. Že po té první uh, programově, a co se týká práce velmi úspěšné uh, vládě Bohuslava Sobotky, tam jako nastal ten největší uh, sešup a samozřejmě uh, v roce 2021 bylo to uh, dílo dokonáno. Já nebudu mluvit o těch takových těch příčinách jako uh, covid, vládní odpovědnost, že po osmi letech uh, strany vždycky jdou do jako ne? jako, pojďme... To nejsou floskula, ale jsou to jako procenta, která... Uh, dobře, tak to je známo, ale pojďme k tomu, tak co s tím, jo? Řík, jsou... teda bude to bude, Tak kde byly ty jiné chyby? No, no hned, to, hned to, řeknu. No. Uh, to jsou prostě věci, které jako určitě se podepsaly a my jsme, že nám chybilo těch 18 tisíc hlasů tenkrát, uh, ale ty skutečné příčiny sociální demokracie uh, a já teď nechci sociální demokracii kritizovat. Jo? to říkám opravdu, jako říkám to jako, kdybych měla použít to přirovnání, říkám to jako, uh, jako Někdo, kdo, kdo má sociální demokracii rád, je stále členem té politické strany a uvědomuje si, co ta strana jakoby má za sebou. Ale myslím si, že v podstatě jako každý politický subjekt v téhle zemi, tak po určité době, použiju ten příměr, zdegenerovala a nesnažila se řešit ty skutečné příčiny svého úpadku. Jo. Já jsem měla teď jeden velký rozhovor, tam jsem to jako řekla velmi stručně. Myslím si, že to nastavení strany prostě nevedlo k tomu, aby přicházela čerstvá krev. Jako odborníci tak, tak výrazné osobnosti, protože každá strana potřebuje oboje. Stratila, strana ztratila v podstatě obsah. Jo. Ráda používám ten příměr, že to je pak, když máte fabriku, která nic jako nevyrábí, nic neprodukuje, a myslím si, že jako velký problém um, české sociální demokracie je uh, ten brat a to je bratrovražený uh, boj, který tam je od jak co pamatuju. Já jsem uh, v sociální demokracii od roku 2008, ale uh, jako znám do teďka se bavím se spoustu lidí, kteří jsou tam od začátku, kteří obnovovali sociální demokracii v 90. letech a jako, to je něco, co máme opravdu v DNA, akorát už uh, se ty lidi tak strašně dlouho vraždí, že už jako neví ani proč, už, už jako na to zapomněli, co byly ty příčiny, a vlastně už se vzájemně tak strašně vyvraždili, že už tam ani téměř nikdo, kdo by nějakým způsobem um, jako vyčuhoval, a už tam nikdo nezbyl. Myslím si, že. Um, um, v sociální demokracii chybí profesionální aparát ve všech ohledech. Jako ta strana nějak... Jako, a to, jako, to de, jako já se ne, nevymluvám nevymlouvám z té odpovědnosti. Myslím si, že za to neseme odpovědnost všichni. Že prostě ten zvyk, že jsou tady dvě velké strany, které se každých 8 let jako vystřídají, tak vedl k tomu, že se odborné zázemí ne, neprofesionalizovalo, jako celá ta sekce PR, marketingu, že se prostě nepodchytil ten stav, kdy začaly o veřejném mění rozhodovat sociální sítě a tak dále a tak dále. No, um, tak co teď dál s tím teda? No, napravit všechny tyhle věci, které popisuju. A to není jako jednoduchá cesta, na to potřebujete prostě spoustu odvahy spoustu lidí. A peníze tím pádem asi? Do určité míry i peníze, i když jako samozřejmě jsou potřeba, ale jako peníze nestačí podle mě. tam spíš musí být to odhodlání a nějaká jako vnitřní hranice toho, že si ty lidi řeknou, jako pojďme skutečně po příčinách protože sociální demokracie v minulých letech podle mě vždycky šla jako tou cestou toho faceliftu. Zmíníme předsedu a tento za nás vždycky odpracuje, vytáhne nás nahoru. A ten udolaný předseda potom, a to se taky týká úplně těch posledních, já nevím, minimálně 15 let, ten udolaný předseda už prostě pak nemohl a sociální demokracie ho pak krásně za odměnu um, zařízla. zařízla. <laughs> zařízla. Jo, a takhle to jde no. prostě do nekonečna. No ale jsem si říkal, jestli tam jako není, rozumíte, podle mě každá strana, pokud má být úspěšná, se musí odlišovat do těch ostatních. No jako jistě. musí být důvod, proč volit. <ký> <ký> tak teďka, jako proč volit sociální demokracii, když má někdo to levicové cítění a ne třeba uh, hnutí ANO nebo KSČM tak zaprvé, nebo zaprvé... SPD klidně, rozumíte. Nebo někoho, kdo jim to nabídne. Prostě proč volit zrovna sociální demokracii, kde se, jo, protože je takový jako malé profesionální to zázemí a takhle ale teda čím by se protože jestli na to nebylo náhodou tak, protože já si to pamatuju také, jako všichni, jestli v polovině náhodou vlády sobotkovi, a tenkrát byla prosperita, pod, i za té druhé, kterou už vedlo teda ano, eh, do dneška nejsme zpátky na té úrovni. Jestli to nebylo tak, že prostě tam začal dostat ten liberální prout té nové západní evropské levice, která prostě jako já nevím lidskýma právama extenzivně přes eh, Environmentální práva, prostě až po zde, istambulské úmluvy a mosty pro žáby, když to zkarikuju místo dálnic. To je karikatura, to je opravdu karikatura. Ne, no, no, ale to nás pak. Vypadá že v, v očích řady voličů pak sociální demokracie stala karikaturou sama na sebe. Tak já zaprvé nemám ráda, a teď se omlouvám, a asi strašně moc lidí naštvu. Já už si myslím, že ten pojem levice-pravice už není jakoby úplně na místě používat v roce 2024. Myslím, že už je to mnohem komplexnější a hlavně myslím si, že ten pojem levice je zprofanovaný A hádám se o tom i s jako kteří patří k mému řekněme, nejbližšímu okolí profesně. A, jsem, a přiznávám, že jsem s tím jako velmi, velmi ojedinělá. Um, s tímhle názorem nebyla mi izolovaná, ale to je jedno. Proč volit sociální demokracii? Um, nebo vy jste tady popsal tu karikaturu uh, toho, um, že jsme se přesunuli těm liberálním tématům. Um, já myslím, uh, že uh, sociální demokracie vždycky byla strana pokroku. Vždycky. A um, tak, jak uh, známe historii napříč uh, jakoby Evropou, uh, tak to nikdy nebylo jinak. Problém je v tom, že jsme uh, jako upustili od těch materiálních témat. Jo, to jsou ty mzdy, důchody, životní úroveň, pracovní podmínky. Je to furt dokola, už to spoustu lidí uh, nudí. Ale uh, když se vrátíme k té přezdívce Venezuela, tak já jsem jí dostala taky proto, že jsem se k tomu vrátila a začala jsem to řešit od rána do večera. A na to už nikdo nebyl zvědavý, protože se předtím řešili prostě, já nevím, uh, záchody pro 48 pohlaví, protože se řešili prostě uh, furt se mluvilo o, o, o různých problémech, které jsou taky problémy. Já si myslím, že sociální demokracie nesmí nikdy nikoho ponižovat a nikomu ubližovat se nebo se vysmívat. A tak, jak, se to, tak, jak jste to pojmenoval, tak je to prostě jako, trošku to zaznívá, že tyhle problémy jsou méně cené, nejsou méně cené. Pro určité lidi každý má nějaké problémy. Prostě, a samozřejmě má ty svoje problémy jako svou perspektivou uh, svého životního postavení. A, a problém sociální demokracie je, že začala jako říkat, tyhle problémy jsou menší a větší a některým se vysmívala, začala se kolem toho hádat. To je přesně taky ten důvod toho úpadku. My jsme měli vždycky řešit i pokroková témata, ale primárně od rána do večera se měli řešit i materiální. Protože když se lidem dobře žije, když prostě vidí, že když pracují a mají pak aspoň trošku skromný jako blahobyt, že aspoň jejím dětem se daří trošku líp než jako té generaci předtím, tak jsou pak lidé prostě uh, méně naštvení na ten systém. Jsou pak uh, i podle mého názoru, jako to zase uh, potvrzují veškeré výzkumy, uh, jako více tolerantnější a více jako prostě připravení chápat ostatní. A to, že jsme dovolili tady to uh, rozdělení na um, Uh, liberální, konzervativní, uh, na uh, materiální, uh, kulturní. Uh, já jsem to říkala na sjezdu 2021, kdy jsem říkala, prostě mě už, to tak, mě už to tak, strašně leze jako krkem. My jsme se vlastně připravili o, o živobytí, protože jsme z toho tra tradičního členění konzervativní liberální socialisté, tak jsme se sami vyzmizíkovali jako socialisté a říkáme, že už existují jenom dvě kolonky. Ale socialisté byli vždycky třetí síla, třetí alternativa a vždycky řešili materiální otázky. To znamená, v tomhle ohledu byli ekonomicky uh, jako velmi progresivní. A pak, když se lidem dařilo dobře, tak jsme uh, řešili i uh, ty, ty kulturní. Jako konec konců uh, Jiří Paroubek premiér, který uh, si taky uh, vysloužil spoustu posměchu a spoustu uh, urážek a nevím všeho. On je to typické pro levicové politiky. A uh, že ta, jako ten kapitál, uh, ta vláda peněz uh, ty lidi zesměšňuje za jejich názory, tak přece jako prosadil ty nejprogresivnější věci a jeho volebnímu výsledku to neublížilo. Ať mi to někdo jako sakra vysvětlí prostě. Takže jako to zatlačení do kouta, jako že, že existují jenom dvě politické kolonky a my sami se vyzmizíkujeme, tak vedlo Mimo jiné také k tomu, že uh, jsme mimo parlament. No, já totiž narážím na to, abych potom se už přesunul k aktuálu, ale on tady totiž byl, váš bývalý člen, byl tady pan Foldina, který jsem se ptal, jak skončil ve SPL. Já jsem najednou zjistil, že jako ty moje, prostě ta cílovka prostě té pracující třídy v tom ústeckém kraji prostě, takže tam už jako to u sociální demokracie nikoho nezajímá, jako mluvit napřímo a takhle, tak jsem, jenom, tak jsem říkal, že mě chce, tak já půjdu radši sám. Byla tady paní Šilerová, která dokonce vzpomínala v dobrém na to, když jste byli e, spolu ve vládě, že jste si se hádali, ale mělo to aspoň nějaký obsah, ale říkala, jako, že to by se dokázala představit klidně znovu, když to jako parafrázuji. E, byli tady lidi od lidovců, kteří zase taky říkali, že když si se náhodou, jsme se bavili, trošku nekopíruje ta cesta sociální demokracie teďka. Když se na to teďka podíváte, jak to je teďka, tak z hlediska valorizací důchodů, to už se probralo všechno a to ani nemusíme teďka se do toho spouštět, ale představil se takzvaný dlouhodobý investiční produkt. Tak by mě zajímalo, co si o to myslíte, jakož to politička socialistická tedy. Hmm. Tak to jsou tři témata. Já začnu tím Jardou Foldinou. Um, neviděla jsem ten díl, um, ale um, moje zkušenost s Jardou Foldinou, ačkoliv proti němu nic nemám, je, že o, o pracujících lidech pouze mluvil, ale nic konkrétního pro ně neudělal ani v sociální demokracii, ani v SPD. To je jedna věc a měl k tomu mnoho příležitostí. Mm, takže jsou části problému a jsou úpadku. Co se týká lidovců, tak tam si myslím, že uh, jako to, že jsou na tom ještě hůř než sociální demokracie, mm, je uh, vlastně ta příčina je jednoduchá. Um, oni slíbili, že budou sociální svědomí vlády, a, a v tuto chvíli prostě minister práce sociálních věcí, a zmiňoval jste a, Alenu Šilerovou, má prostě v popisu práce bojovat s ministrem financí. Jestliže tady někdo prostě poslouchá ministra financí a sedí a, a v čele největší rozpočtové kapitoly, tak je zbytečný. Jako prostě řešit a, problémy veřejných rozpočtů České republiky tím, že se škrtá na MPSV. Jako když jsem to říkala, jako máme podprůměrná čísla v procentech KDP na důchody výdaje. To neznamená, že jako stárnutí není problém jo, já bych se nerada, aby se z toho udělal uh, zavádějící toto. Ano, je potřeba se o tom bavit, ale uh, udržitelnost důchodového systému se nemůže vyřešit tím, že se tam bude jenom škrtat. To samé jsou všechny výdaje na dávky, to jsou uh, výdaje na uh, sociální služby, to jsou veřejné služby pro rodiny. To je jako prostě pokud člověk, který má na starosti to, aby se pracujícím důchodcům, handicapovaným rodinám vedlo lépe, a, a on si myslí, že to vyřeší tím, to že kdo bude pan ministr Jurečka. Pokud má takový ministr, uh, jako by místo toho, aby chránil tyto lidi a pomáhal jim, tak jenom vyhovuje, protože chce zachovat koalici spolu ministrovi financí, tak je zbytečný. A myslím si, že se to na těch číslech ukazuje, jak na těch preferencích, tak zejména na těch národohospodářských číslech. Máme největší propad reálných mest, rekordní. Teď máme poprvé po deseti letech máme vlastně pokles životní úrovně důchodců kvůli změně té valorizace. To je jako jak dežavý za ministra Kalouska. Jako přesně ten valorizační mechanismus, který s náma pan ministr zemědělství Jurečka tenkrát v roce 2016 prohlasovával, tak najednou se jako ministr práce sociální věcí probudí a řekne, že je strašně nespravedlivý a začne ho rušit. Ne, si... a pan, ministr, pan ministr Jurečka se dva roky chlubil tím, že prosadil výchovné, byla to lež, výchovné navrhla jsem já. Připravila jsem ten návrh já. Podal to jako pozněvací návrh pan a poslanec Klenák, sociální demokrat a prosadili jsme to na konci léta 2021. My, samozřejmě lidovci, hlasovali s námi. Pan minister Jurečka se tím chlubí dva roky, aby teď navrhl, aby se výchovné zrušilo. Jo, to, to, je, to, je, prostě pan minister Jurečka tenkrát zemědělství s námi hlasoval pro zastrpování věku od do důchodu na 65 let za sobotkové vlády, aby teď navrhoval, aby se to zrušilo, protože důchody jsou neudržitelné. Jo, tohle všechno lidi vidí a vnímají, jako tak toto to nejde. Ale zpátky k té, Zpátky k té otázce, k jsi... IP tam bylo dlouhodobý investiční produkt, který <laughs> nám má nahradit staré penzíko, kde jsme měli jistotu výnosu, prostě a tak dále. Tak je to, je to ta snaha prostě o když se podíváte na státní rozpočet, tak nejenom, že jsou to dva největší finanční balíky, důchody a zdravotnictví, ale jsou to ještě ty dvě největší 100 miliardové rozpočtové položky, které nejsou jakoby, v rukou soukromého kapitálu, které jsou pod kontrolou státu. No a samozřejmě ti finanční žraloci kolem nich krouží a dělají všechno pro to, aby tyhle dvě obrovské státní politiky byly privatizovány. Jo, protože to je jakoby jednoduchá práce, spoustu peněz, bez, bez nějaké větší námahy. Protože lidi budou vždycky potřebovat zajištění na stáří a, a lidi budou vždycky potřebovat zdravotní péči. Takže o to tady jde. A vlastně... o co, tak řekněte to stručně v několika slovech. O co přesně jde teda? Stručně duchodová problematika vysvětlit nejde, ale... Ne, já myslím, že ten dlouhodobý to... investiční produkt který teďka zavádí vláda, zavedla už. Vlastně je to, to velmi drahá, a je to pro stát velmi drahá a pro středatele a taky velmi drahá snaha o soukromý produkt, který ale podle zkušeností, to je podobná věc, která tady v minulosti nebyla, ale soukromé spoření v duchovém systému v podstatě v minulosti nepokrylo ani inflaci. A je to snaha o vyvedení, další snaha, velmi sofistikovaná, o vyvedení finančních prostředků v středně době, ne v tuto chvíli na začátku, tu jsou jak ty jeskynky, pár prstíčků, jeden po druhém, o sna snaha o vyvedení prostředků uh, z průběžného důchodového systému. No a teď se teda vrátím k té paní Šilerové, která, vy jste se totiž shodli, já jsem to nedopověděl, a já říkala, že Jurečka a KDU ČS, teda pan ministr Jurečka, a kádoči zase na tom, jak na tom, že jsou nejvíc sociální, prostě na ministerstvu práce a sociálních věcí. Nebrání, nebrání to ministerstvo. Nebrání ty lidi, pro které mají pracovat, ano. No, ale je tady potom ještě jedna věc. Teď zrovna, my natáčíme v pondělí, pořád vyjde ve středu, tak zrovna dnes paní ministrině obrany Černochová slavnostně za americkým velvyslancem podepisovali nákup stíhaček F-35. Výjde to dohromady v první fázi 150 miliard, když to pak sečteme, tak je tam minimálně 472 miliard. Uh, paní Šilerová tady tenkrát říkala, že ona chce míra, nejdřív chce investovat do infrastruktury a rozvoje a pak až do tohoto, do obrany třeba a podobně. Uh, kde v tomto stojíte vy, jak vy byste tady toto zhodnotila při tomto vědomí 472 miliard dnešním podpisem. Já, um, už jsem tak říkala mnoha uh, pořadech, uh, já si myslím, že všichni chápeme, že je potřeba investovat do obrany. Uh, Nechápole, proč to má být skokově? Má to být postupně, protože uh, tak, jak uh, se to pamatuju ze svého vládního působení, tak sama armáda mývá problémy uh, efektivně, efektivně. utratit ty finanční no, prostředky. Pamatujeme ty podepsané trenky, že? Uh, takže to je jedna věc, proč skokově? Uh, F-35ky jsou prostě uh, podle mě uh, velmi drahá věc, předražený luxus. Já, kdybych byla členka vlády, tak bych hlasovala pro prodloužení Gripenu. Asi všichni chápeme, že prostě navíc je to věc, která je prostě bude dostupná až tuším, že v roce 2035. To znamená, že tam bude i časová proluka. A mě nejvíc vadí, že kolem toho neprobíhala veřejná diskuze. Jako proč nám někdo nevysvětlí, proč skutečně potřebujeme tu nejdražší, nejdražší věc, která nás obrovsky zadluží Um, jedna věc, druhá věc jako, jako nesmírně problematické je to, že kdokoliv uh, se snaží uh, upozornit na to, že na tom ministerstvu obrany asi neprobíhá všechno tak, jak má transparentně um, podle pravidel uh, řádného hospodáře, tak je okamžitě osočen uh, s agentací z jich mocností a uh, to podle mě jako. Jakých mocností? Tak já se pamatuju na různé výlevy paní ministrně obrany na Twitteru, že kdokoliv má trošku jiný názor, tak je jednou, já nevím, agent ruská, po druhé agent, já už nevím čeho, všeho. Rozumíte? Jako, ne, rozumím, já tomu rozumím moc když tlo, dobře. Když člověk má jiný názor, tak to neznamená, že pracuje pro, pro nějaký jiný státní zájem. A teď přece víme jako historicky, že ODS, jako co vždycky ODS prováděla na těch ministerstvech. A jako ta armáda s tím obrovským balíkem peněz. Taková Koruční aféry a různé úplatkové skandály a tak dále. Jako to je, to je, jako historická zkušenost touto stranou. Takže pokud mám najednou k dispozici obrovský budget, spoustu peněz, tak bych přece chtěla, zvlášť v téhle problematické době, zvláště v době, kdy má vláda rekordní nedůvěru, tak bych chtěla jako ministrně, kdybych byla v botách paní ministrně Černochové, aby nevznikla ani stín, pochybností o tom, že ty peníze jsou vynakládány účelně a správně, tak bych naopak vysvětlovala. Snažila bych se veřejnost přesvědčit, že to je správné rozhodnutí a že to je dobrá investice do naší budoucnosti. A ne, že bych začala všechny, co to vidí trošku jinak, urážet a osočovat. Jako takhle se politika nedělá, akorát to prostě navyšuje ten pocit, že se tam dějí nekalé věci. Nevím, čerpám jenom z veřejných zdrojů, ale jako... A na vysazování strašnou arogancí. A, a tahle vláda přece jako, a, jako, slibovala jinou politickou kulturu. Oni slibovali, oni slibovali že prostě budu i, i lépe komunikovat. A, a, říkali, jak je pro ně důležitá demokracie. Takhle demokracie přece nemá fungovat. No tím zůstáváme k jiným mostům. Říkali to tady v podstatě téměř všichni <coughs> z pana Pojara, ale panem předsedou Babišem počínaje. Ehm. Cyrilem Svobodou končit, dejme to, jsme měli celé to rozpětí, že nemají pocit, že by u nás to bylo úplně v pořádku se svobodou slova, jakož to vyjádření a politickou debatou. Jako, já jsem to zažil, zrovna, když jsme u paní ministrině obrany, já musím říct, že jsem napsal úplně normální komentář, prostě, kde se jako byly normální argumenty kolem Izraele, když jakože je rozdíl mezi antisemitismem a kritikou státu Izrael, protože i v Izraeli demonstrují proti Bidenovi, pardon, Bidenovi, Bibimu Netanyahuovi, ono to má stejnou koncovku, tak taky jsem se dočkala proti argumentace a spoustu nálepek, že píšu, že mi ostřeli klávesnici lidi, který ani jsem v životě nevěděl třeba. Ale uh, máte taky ten pocit, že je to úplně v pořádku tady, protože to, co říkáte, mi přijde, že ne. Ne, my, máme, máme my jsme jako malá země, já už jsem to zmiňovala, že jdeme ode zdi ke zdi, Uh, tady ta kultura uh, toho, že uh, různí lidé můžou mít různé názory a že kompromisy to je základ jsou... demokracie, ne? Uh, uh, Že kompromisy jsou zdravé a žádoucí, že jako vlastně takhle to jako i uh, uh, <laughs> uh, dárce chtěli. Um, prospívá to politické kultuře, prospívá to uh, důvěře uh, ve státní, se, ve stát obecně, tak to tady moc neumíme. Uh, tady se strašně jde na sílu. Ne, neumíme, takže vy taky ne, když používáte plurál ne, tak první já, nechci, osobi. já se nechci po, povyšovat nad ostatní, je to odpovědnost nás všech, všech občanů téhle země. Protože tak kdo to neumí? Tak vy to taky neumíte. Ne, tak v tuhle chvíli, a už jsem to před chvílí řekla, teď se musím soustředit, abych nezapomněla to, co jsem chtěla říct, protože to bylo důležité. Teď jste mi skočil do řeči, ale hned, hned odpovím. Teď jste mluvila důležitost kompromisy. Uh, Svobodná debata politická. Nezumíte, protože ono to používání plurálu první osoby, jako když třeba mluví opozice, včetně vás, jako říká, nejde, my teďka zvyšujeme daně, tak. Jako oni taky nebo kritizují vládu, že ona zvyšuje, jo? Proto já se vás zastavil, protože to jsou pak taková nic neříkající slova. Prostě řeknete, my to neumíme. Tak já jsem tam tak vy asi taky, ano. Já uh, většinu politických subjektů uh, kritizuji v České republice a já nejsem sama politicky aktivní uh, za to, že je velký rozdíl mezi tím, co říkají a co dělají. Uh, nelíbí se mi, uh, že uh, v Česku panuje to černobílé vidění světa, že uh, se prostě ze všeho dělá, my jsme se tam nedávno bavili s kamarádama, um, že tak, kdyby fandili fotbalu, jo? že si vyberou, jestli budou fandit Spartě a Slávy a nic mezi tím neexistuje a prostě jde se úplně, uh, jako, i, i, kdyby prostě neexistovali uh, buď Sparta nebo Slávy a nic mezi tím neexistuje, je to v té zahraniční politice. A furt fandíte tomu svýmu klubu a jako fakta jsou vám jedno uh, nějaké jakoby uh, různé uh, další možnosti jsou vám jedno. Je to v tom rozdělení politické uh, krajiny, že uh, provládní, protivládní. Um, je to v tom, uh, konec konců. i já jsem se to dožila, že jo, uh, když chcete uh, lepší sociální politiku, tak uh, to znamená, že uh, jsem, přece byla ta Venezuela, že jsem chtěla zrujnovat státní rozpočet, přitom to byly tenkrát, já si pamatuju, že jako největší uh, nakládačku jsem dostala kvůli 3 miliardám korun uh, a to to se tenkrát táhlo měsíce a bojovalo se o to ve velkém stylu, teď pravicová vláda, pravicová vláda dělá 300 miliardové schodky, nikdo ani nemrkne, a vykládají nám, že šetří. A mluví o tom, že je potřeba, aby bylo na pro další uh, generace. Že jsme si všichni žili nad, uh, jakoby nad, nad poměry a že se potřebujeme uskromit. A potom si sami zavedou uh, da válečnou daň. Já říkám válečnou daň, ale to je daň z mimořádných zisků. A tam se sám pan minister financí, který si naplánoval uh, nějaké příjmy, sekne o 40 miliard. A nikdo ani nemrkne. Jo, To znamená, že jako, skutečně jako, neexistuje vlastně dva fotbalové týmy, černá nebo bílá, kdokoliv má trochu jiný názor, uh, než, než náš fotbalový tým, tak, uh, tak je zráce a, uh, a já na něco všechno a doba temna nastane a tak dále. A prostě jako, Respekt, tolerance, snaha o kompromis, to všechno se jako vytratilo. a uh, Vůbec se neřeší podstatné věci, Jo, vůbec se nebavíme o těch, těch jako myslím média, ale i politici, kteří mají mandát v obou komorách parlamentu České republiky, členové vlády. Prostě když člověk jako sleduje tu politickou situaci, ten politický, tu politickou debatu z dálky, tak jako se říká, a já třeba hodně jako cestuju a hodně sleduju to, co se děje v Evropě. Pravidelně čtu, já nevím, Spiegel ekonomist a jako to máte pocit, že tahle malá země je uzavřená do sebe. A jako, ono se říká periferní země, periferní problémy, ale tady se furt řeší dokola nějaké zástupné věci. A jako většina těch lidí si vůbec nevšímá, že nám ujíždí vlak a že svět se točí někde jinde. A, a výsledkem je, že to čím dál horší, že se v podstatě jako cyklíme v těch osobních útocích a, a, a že se nám akorát ty úkoly, které máme před sebou, jenom jenom, jenom jako kumulují a, a čím dál tím víc jsme, jako, nebo ti politici, kteří mají teď odpovědnost, tak jsou prostě jako odříznutí od reálných problémů většin, většiny lidí v téhle zemi. Jako to je můj dojem. Což mi tak připomíná, uh, jaká je, je role Aspen Institutu jako třeba v České republice? Já nevím, to je jako samozřejmě sleduju nějaké výroky kolem toho, ale je to úplně jedno. Jako prostě to, to, je, to, je, to je, další jako z, jako témat, které se omlouváme. Já se nebudu vědovat, protože jako v téhle zemi máme úplně jiné problémy, než, než je tohle. To. Ne, protože se objeví kritika, že hrad se dostává pod vliv amerických zájmů. Teď to je náš spojenec samozřejmě. Asi je to velký problém, a pokud se toto to už jako seriózně diskutuje v médiích. Zaznamenala jsem to, ale popravě řečeno, <coughs> v tuhle chvíli bychom se měli soustředit na exekutivu, na neschopnost vlády, na uh, neschopnost. Uh, um, Dát dohromady rozumný rozpočet na neschopnost vlády nastartovat hospodářský růst, na neschopnost vlády využít ty 100 miliardy z evropských zdrojů na to, aby jsme se posunuli. Já sleduju, co se děje na Slovensku, v Polsku, jak dokážou opravdu ty ten obrovský balík peněz investovat, stanovit si dvě, tři priority a narvat do toho ty peníze, aby jim bylo jasno. Bavíme se o infrastruktuře, bavíme se o o zvýšení produktivity. Já jsem včera poslouchala strašně zajímavý podcast o umělé inteligenci, jako o robotizaci, tady, tady, tady jako by prostě nic k tomu nezazdívá. Přitom je to věc, která nás za pět let pravděpodobně úplně sejme. Když si bavíme o zvýšených výdajích na důchodovou reformu, tak to bude stát spoustu peněz. Ano, bez zesporu, Ale co ty 100 miliardy na zdravotnictví, co ty 100 miliardy na sociální péči, které taky budou spojené se stárnutím populace? Co budeme dělat za pár let jako v hospodářské politice, pokud budou energie tak strašně drahé? Čím se budeme živit? Jako když náš naš průmysl je postaven na levných energiích? A kde je vzít? A kde je vzít? A, a co druhá věc, na které je postavený taky levná práce? A to ale už taky, jako když jsme na té, na té, hranici toho, co ten, co ten, model jako nám mohl dát. A myslím si, že jako ten propad z těch minulých let jasně ukázal, že všechno má své mantinely. A tím, že tady budeme ve velkém dovážet cizince z třetích zemí, protože ty chudší evropské země už k nám a ti lidé nechtějí chodit. Takže už prostě zaměstnavatele, a teď se omlouvám, přeženu to, ale lítají po světě a nahání sem Filipínce, Mongoli a Indy, a teď jako já to nemyslím a nějakým jakoby, povyšujícím způsobem a, vůči těm lidem naopak, ale prostě nikdo jiný za ty mrzké české mzdy tady už pracovat nechce. Jako o tom bychom se měli bavit a ne, a, a ne, prostě o těchto jako bezesporu důležitých věcech, ale jako problém je exekutiva, vláda. Jako, že se tady neřeší to, co bude za pět až za deset let. A prostě cyklíme se, nebo jsme zaseknutí úplně a, v těch, jako, těch kulturních válkách. To bez pochyby si myslím i já, že by se měla řešit více exekutiva než kulturní války a nálepkováním. nálepkováním, nálépko, jak se od nálepkuje, tak zmizí ta argumentace. Jako, já si myslím, že může člověk říct, já si myslím A, jo, pověste na B. Jo, jo řekněte si svoje, a jak mě strašně nálepkovat, je to strašné, ale řekněte tak, jak já to poslouchám. Jste tak spravedlivě rozhořčená, nějaké máte, takže logicky byste měla mít ještě politické ambice. Budete kandidovat někam, teď nás čekají evropský, krajský, senátní a pak parlamentní volby. A zároveň jste pořád členkou ČSSD, takže mohou se na vás voliči někde těšit, chcete to ještě vůbec? Členkou ČSSD nejsem. Už nejste? Já jsem členkou sociální demokracie, ČSSD je strana Jany Wolfové. To je potřeba. Jo, vy jste měli ten bratr vaše Máte problém. já tomu říkám ze Já už jsem starší člověk, tak já tomu říkám pořád. Um, ČSSD, no. Tak dobře, tak sociální, sociální, teď je to sociální, sociální, demokracie. Máte nový znak, že jo, <laughs> Ano, ano, uh, máme ten rebranding za sebou. Už to není ružička, ne? Už je to? Nebo je to růžička? Já se ze znám, že nevím. Uh, vím, vím, že, vím, že, to je nový a uh, už, už si teď nemůžu vzpomenout. Což jasně ukazuje, uh, že vlastně mě se na to spoustu lidí ptá, spoustu lidí to uh, jako tematizuje. Já v tuhle chvíli nemám žádný plán. Jako říkám to upřímně, nemám žádný určitě. Já, nebo... já Tak uděláme to jinak, protože uh, to je v tomhle pořadu, že tradice, ale já vlastně něco nepustím, jako než zazní biblické ano, ano, ne, ne. Takže si uvedeme příklad. Evropská tematika, volby evropské, to vím, že vás jako neláká, Nevidíme se totiž poprvé, to můžeme prozradit tady. Mm -hmm. e, krajské stěží to budou asi, protože se si přičichla k té vysoké celostátce, celostátní politice, takže se na to taky nevypadá, protože jste ještě stále mladá osoba, byť no, už byste mohla. Věk, věk už na to mám, Dávím, ale, no, ale mentálně na to nejsem připravena, ano. Takže, paní tak přijde strana, zavolala vás do ministerské pozice, vy jste tak dlouho chtěla odbítnout, až jste vyhověla. Já jsem nechtěla, to bylo to asi v řádu 90 minut, ale to je jedno. No. Ne, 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 jako tak, rozumíte, trošku mm -hmm. se pobavíme tady, že? Mm -hmm, to není mm -hmm. plačka. Tak přijde strana za dva roky, má ambici se vrátit do poslanecké sněmovny a řekne Jano, jsi osoba známá, byla si známá, máš plány, vystupuješ, pojď na kandidátku. A teď máme odpovědět, nebo? Um... No tak co byste odpověděla? Ano, ne. Tak jo, to když se jo, protože vy tady máte spoustu plánů a názorů k tomu, jak to je, Takže má máte tolik plánů a zkušeností a říkáte, že problém s SOSDem, nynější, tehdy ČSSD, bylo také to, že teda lidé málo aktivní a tak dále a tak podobně, tak asi byste měla ze stranické tedy odpovědnosti, ale i lidské, když to chcete měnit, jo, protože takhle povídat může každý, ale tak exekutivní funkce je něco jiného, takže... Přišla by ta nabídka, která si přijde, tolik lidí zase se zde nemá teďka, čímž vás nesnižuje, jako rozumíte? Ale jste tam zkušená bývalá ministrině, která je zvyklá vystupovat v médiích. Vyhovíte, budete kandidovat? Ano, ne. V no parlamentních volbách. To určitě nebudu říkat, vám tady v pořadu. Budete kandidovat nebo ne? Já nevím, já v tuhle chvíli nemám plán. Velmi záleží na okolnostech, protože já už jsem se jedno obětovala ve jménu strany a uh, dostala jsem uh, po zásluze jak se tomu říká? Uh, odměněno. odměněno. tak jak to bývá uh, dobrým zvykem, uh, jak to bývalo dobrým zvykem v ČSSD a teď v sociální demokracii, nevím, nevím. Uh, na sociální demokracii mi velmi záleží, zejména na té myšlence a, uh, a uvidíme. No uvidíme, uh, Tak tak modelový příklad, jo? Uh, ještě jednou to zkusíme. Potřebujeme na kandidátku lidi Jano, šla by si přítelkyně, říkáte si v sociální demokracii přítel, přítelkyně, kandiduj, prosím tě, řeknete ano nebo ne. Modelově, čistě, hypoteticky, akademicky, metaforicky. Uh, vy mě tady nemusíte zkoušet, jako u tabule. Já uh, vás zkouším, jenom mě řekněte, uh, jestli... Ne, nebudu vám odpovídat. Máte ambici zúročit zase znova v aktivní politice své zkušenosti, o kterých jsme se tady hodinu bavili. Uh, a já říkám, asi už po třetí. Jestli by to nebylo nezodpovědné, to zahodit, jinak to řekneme. Uh, já mám jedinou zodpovědnost uh, ve svém životě a to uh, dobře vychovat svého syna, ale to je jiná, uh, jiná kapitola a uh, ta otázka takhle nestojí. Uh, politika má smysl, pokud má uh, člověk uh, funkční tým a pokud uh, má podporu v tom, uh, co dělá. A um, jak jsem tady o tom mluvila, tak to je jako jeden z největších problémů sociální demokracie. Takže jako já nejsem žádným způsobem zhrzená, nebo uh, jako nezahřne, nezanevřela jsem uh, na sociální demokracii v žádném případě. Naopak, ale uh, jako vždycky záleží na okolnostech a takhle to všichni známe. Jako, při jakékoliv prostě, pracovní nebo soukromé nabídce. Vždycky záleží na okolnostech a, a jako mě nejde o to vrátit se do politiky za každou cenu, protože těch nabídek je, už, už bylo hodně za ty poslední dva roky. A nejenom od sociální demokracie. Jako já nechci dělat za každou cenu politiku, i když politika mě velmi baví. A, a, jako, vlastně tady tahle diskuze je zbytečná, protože sama nemám žádný plán a nejsem rozhodnutá, co bude. V tuhle chvíli prostě se soustředím na sebe a na syna a taky na svou práci. Což teda poslední otázku, protože už pomaličku se to začíná sčítat. Váš osobní názor, pokud by si sociální demokracie vrátila do sněmovny, bude se už blíží těm 5%, měla být znovu do vlády s hnutím ano, anebo s někým jiným, nebo vůbec? To je zase úplně jako špatně položená, omlouvám se, otázka. Protože... já se na co si ptám, vy odpověste na co chcete. Uh, jako ten problém takhle nestojí. Jako sociální demokracie uh, je tu proto, aby uh, řešila uh, problémy lidí. Tomu má, jako připravit, tomu má připravit program a má udělat všechno proto, aby ten program prostě prosadila. A aby těm a, lidem, kterým to slíbila, tak pomohla. A, a s kým to bude a za jakých podmínek, tak je otázka nějakého povolebního vyjednávání. To znamená, a podle toho, jak, jaký dostane mandát. A jestli prostě bude a, jestli bude mít na to, co těm lidem slíbila, a, sílu. A přesně tohle, to byl problém, že my jsme vždycky jako šli do ničeho a, a pak jsme se divili, že to, že to nedopadlo. Prostě jako, důležitý je program, dát si jasné mandely, na to získat mandát nebo ne a podle toho se rozhodnout. Jako, uh, tady se to dělá přesně opačně. A já odmítám zase to nalajnování těch dvou táborů, těch dvou týmů a jako dopředu se prostě vybrat, jako, pro který tým budu fandit. Jako, tím se dělá sociální demokracie zbytečnou. Tak já vám děkuji za rozhovor a přeji všechno dobré. Já děkuji taky. Naschledanou. Naschled.